padla, dělej se opět se výšenou. Panikáte za váhaj na košík. Třebíč, krásný košík, jen to cvaklo, máme na Ražino, hledat do předu. SDH Drahoňovice jedou dopředu. Starta Bobrové a Nová Ves. Okres Jihlavé jde. Počíček je v káži. Voda z mašiny. Thank you.
SDA Police Okres Třebíč a základna číslo 2. Máme Sražino. Košíček je ve vodě, krásná vlna. Přibále na takový dobot, problémy trošku s narážečkou. Vše v pořádku a Rosice jedou, Rosice opres kludím. Problémy na košíku, košík na podruhé. Máme dokončeno. Zde jako Rosice jedou. Takže s tím jednými problémy.
Sparta poprvé asi strahovalý. Košíček parádí. Dopředu také bez chyby. A byla velká obětavost. Blahošovice pro České Budějovice jedou. Košíček je ve vodě. Voda z Maši. Košiček na prvé, skoro na potřetí, Pražíno na poprvé. Sparta poprvé a Kopíčan jedou. Košiček je ve vodě, stavit se až po hrdlo, naraží do a snapy B jedou. Košiček je tam, proudaři a střely. Sámor, perfektní košíček, pojďte, pojďte, perfektní základ na úraz mašiny. Tam jsou problémy, tam se neporazilo zavřít. A Košík jedou, okres Třebíč, pravý průle za to perfektně vzal. A tam není voda, tam není voda, už to skoro tak nevypadalo. Čas 23.44. Děvčata z Jakubova jedou. Košíček je tam, uvidíme se na bíračka, v pohodě. Voda z Maši je tam, kde je zkazka na místě, kde je vás na daku. Voda z Rozumé, voda z Maši. A Půdíšov okres se víš. Košíček je ve vodě. Tomu se vypadá špatně, voda z Maši je na daku.
členy, tak se necháme překvapit, až se tím poberou ve předu. Zasazení proudnice. Prouda stavná. Máme ten čas.